Chlebičově proběhl další ročník oblíbené akce, která představuje plody zahrad. Základní organizace Českého zahrádkářského svazu u nás v Chlebičově jako každoročně už pořádá výstavu ovoce, zeleniny, ale hlavně výrobků z nich. A tak to není akce čistě zahrádkářů, ale všech, kdo se zapojí. Jednotlivé druhy byly vkusně naaranžovány a opatřeny popiskem se jménem pěstitele. Vystavujeme jakékoliv ovoce, zeleniny a co lidi vypěstujou. Jo, a z čeho všeho jde i upec, to byste se divil, máme tady dyňové koláče, cuketové koláče, domácí chleby, prostě a lidi můžou přijít ochutnat. Kromě vystavených druhů ovoce a zeleniny se vystavovatelé pochlubili i hotovými výrobky právě ze svých výpěstků. Už od soboty se tady nosí různé čalamády, zavařeniny, koláčky a podobně a dneska jsme se sešli, abychom tedy obdivovali ty výplodky a ovoce, zeleninu, ale rovnou i ochutnali. A úplně ze všeho nejlepší jsou višňovky, ořechovky, zázvorovky a podobné likéry a to se zahrádkářům místním opravdu povedli. Nabídka připravených dobrot byla velmi široká a chuťově rozmanitá. Velký počet vystavovatelů a zároveň odborníků přes své zahrady svědčil o velkém zájmu o tento obor, o využití příležitosti výměny poznatků nebo prostě jen o příjemně strávených chvílích ve společnosti přátel. Následně přijali pozvání i pěstitelé budoucí, zatím školou povinní žáci. To dneska úplně nádhera, já jsem strašně spokojená. Je tady jako lidi a ještě budou chodit a zítra v pondělí tady přijde škola, školka a dojí, co zůstalo. Moc ráda bych poděkovala všem zahrádkářům a tentokrát v čele stála Iva Lavická, takže jí speciální poděkování, že všechno pěkně s kolegy a kolegyněmi nachystala, uklidila, připravila. No ale poděkování patří samozřejmě i všem ostatním, kdo se zapojili, přinesli něco na tu ochutnávku a že přišli. Takže krásné odpoledne z Chlebičova. Děkuji samozřejmě pořadatelům, děkuji holkám tady u hot dogu, děkuji všem, kafičko, co pekli, vystavovali všem. Nemůžu je vyjmenovat, protože bych určitě na někoho zapomněla. Je to vždycky kolektivní práce. Z Chlebičova Radana Doležilová.